Tak a už mě tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zdraví vás youtuberka Inadeb, kterou jen tak něco nezastaví. A rovnou se vrhneme na tu operu, která bude zkrátka úplně divadlo. Před teď to říkám, teď to teprve přijde. Hernu šílenost v podobě čtvrtého levelu. A nejdřív trošku menší zpravodajství. Možná nebude zase tak úplně aktuální, protože říkám, natáčela jsem to v pátek a publikovaný je to teď až ve 4 hodiny v neděli. Takže možná se už něco změnilo. Kamil se normálně úplně zbláznil. Já se bojím, jak to mám přelézt. Nesmí doprava. Doufám, že nespadnu. No přesně, doufám, že nespadnu. Hej, hej, proč mi to ubralo tolik života? Tak buď jsem měla takové málo života na konci, a nebo jsem si to prostě takhle podělala. Což mezi tím říkám, ubylo pár hodin, tak je možné, že ty informace budou trošku jiný. Než byly v ten pátek. Já prostě jsem si zkrátka... Takhle si prostě jen tak zlou chvíle projíždím TikTok. A najednou tam prostě na mě vykoukne, že Capcom chystá nejenom prostě 9. díl, což už teďko je oficiálně oznámen, že prostě bude. Tak jsem taky zjistila, že plánujou remake kódu Veronika, 5. A ještě pozor, už po 3. dělí Resident Evil 1. Takže jako jsem si řekla jako, halo? To už přece bylo dělan tolikrát. Hezky si to vezmeme pěkně od začátku. Takže... Nejdřív to prostě bylo tak, že v roce 96 zjistil normálně. Sakra, si spletla tlačítko, já jsem měla chytnout X-kem. Jak tady mluvím, tak já jsem si nejdřív říkal, dobrý, svedu to hrát i přitom mluvit, ale evidentně jak si tak úplně ne. No, takže poprvé to vyšlo v roce 96. Pak v roce 77 to ví, že jo? 1997. Byla ještě verze Resident Evil Director's Cut. Prostě tam něco bylo, nějaký ty scénky, jako prostě krvavý scény, které byly původně vystřihané. Tak to se tam objevilo. A de facto to byla... Ještě Laro, neblbni mi. Vlastně to byla pořád ta stejná hra. No a pak teda v roce 2000 na GameCube přišel Resident Evil Remake. No, pak nějak v roce 2015 nebo 16 vznikl ten remaster remakeu. No, takže to už jsme tu hru tady měli vlastně ve dvou stylech. A najednou teďko koukám, že Capcom ohlásil Resident Evil 1. Zase už po 3. Tak on si fakt jako nahrabat kapsu, protože jako... Asi to vypadá, že... To dělí pro generaci Alpha, jako pro 3. generaci, že nejdřív to prostě byla hra pro mileniály, pak to jak přešlo na nás Zetka, pak na Alfáče. Jako že by. Jako říkám, nevím zase opět, zase můžu působit skepticky. A říká takový to jo, no ty vůbec tady to má kráva, ty toho nebudu přepínat na starou. Zase říkám, možná to nebude tak úplně dobrý tak. A kdo ví, možná se toho fakt můžou ujmout dobře. Protože jako, i když dáte něco... Je, zase špatně. Ježišmarja, ty si tu nějak kope. Je. No to si dělat. Pardon, já tady se dějou věci, tady to nějaké nepachá, jak bych to
Tak nic, vykašleme se na mluvení. To je jako, můj nebuštík chodil taky na ryby. Vyprvni se na nebuštíka a nevyčerpávej se mluvením. A ty se zase mluvení nerozpěl, už si mohl být dáno někde jinde. Já se asi tu ty úrovně fakt tak obávám, že dělám všechno pro to, abych se nedostala na ty inkriminované místa, že ano. A naštěstí to je celkem rychlovka se tam dostat. Když nebude řeč stát, tak dobrý, ale zase to udělám takhle klasicky, přeruším téma a budu dělat, že jsem jakože vůbec nic neřekla. Nejurčitě, že co nevědět, budu ještě dělat třetí věc na nás, protože prostě ta baba nezavře zkrátka zobák. Ale nic. Martino, ty nádhero, nemůžeš mi nahrávat? Zdravíčko, mimochodem. Nahrávat hlasovky, když jsem mi jasně říkala, že natáčím video, ale nevadí, mám sluchátka, takže to na nějakou chvíli přeskočím. Teda na nějakou chvíli zapojím a takhle. A teď se tam můžu vrátit. Jo, klíč mám. Za chvíli se můžu vrátit, co nevidět k tomu. Ježišmarja, proč tam prostě... Ještě jsou tady ty úkroky udělané ve všech dílech. Teďko zase nevím, jestli ve originále byly už ve dvojice nebo až ve trojice. Já říkám, když se dělá to též, tak to není to též. No pozor, on je tady totiž další žebřík, madam. A pak... Ježiš, pardon, jsem si krkla. A hele. Než se tady vlastně nějak někam dostaneme pořádně, tak se to zaprvé nejdřív sejvnu. A mrkejte na to úplně krásná noční obloha. Ježiš, je tamhle měsíc. Srpek měsíc je prostě nádhera ty střechy. Tady ještě je přidán prostě osvětlení. A tady bum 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 bum. Ničivo, nic tu není. Ještě ty mě tady zase někdo zlinčuje. Ježiši Maria. Víte, co je pojem ukrajinský trpaslík? Stylem, moje škola je plná ukrajinských trpaslíků a to pomalu je, no nádhera, divné doslova. Protože prostě 1,70 m je vůči Ukrajincům prostě moc. A já si říkám, ty jsou sami ukrajinský trpaslíci, mluví to ukrajinsky a všechno je to menší než já. No to, já fakt říkám, jako by tam byli nějaký trpaslíci. A pak takový to mluv. Larry, prosím tě. Buď ty boží lásky a přestaň mi blbnout, nebo to fakt, nebo já nevím, jak dlouho to ještě tohle to budeme celý dělat. No ježiši, další fail se mohl stát. Neručkuj nahoru, půlky sobě rány. Jej. Tohle asi nedopadne dobře. Ne. Já jsem myslela, že se mi to rozplane zrovna v tom momentě. Když tam budu prostě nějak vylejzat. Takže budu vylejzat a ono mi to spadne. Teď pozor, uvidíme, co je lepší. No tohle, bez debaty. Tady je to má pytli a tady aspoň nějak tak něco můžeme trošku vidět. Tak jdeme na to. Je. To se mi takové pak blbě obdobřila. Ježiš. Co se stalo? No, tak ty to byly teda fakt mega rychle. No by tak bylo lepší skočit na střechu a dneska jako takové dolů, že ano? No a teď se tady budu pokoušet pustit si hlasovku a do toho ještě, aby to prostě nebylo slyšet, ale doufám, že to slyšet nebude, že to fakt bylo, že ten mikrák snímá jenom mě a ne okolní zvuky. Nepočkat. To tak není, to snímá i okolní zvuky. A když to mám nasuchat, tak bych to snad měl být v pohodě. Teď se mi mobil do toho zamknul. A říkám, kdo ví, možná se toho kapkou ujme tak dobře, že prostě na tom fakt zase vydělají miliardy a... Že to bude bomba, že to nebude prostě jako nějaký propadák, protože jako
pak kdo to bude zachraňovat? No kdo asi? Bonnie. Studio to bude zachraňovat. No dobrý. Je, on leze za mnou, ale tady je to lepší pozice. Si necháme běhat dole. No, krásně lehli. Jež počkat. Tady, hele, hezky se jim ze střechy. No, tak to bylo, myslím, expertní. Než spadni tam dolů, tam jsou bodáky. Tady zkusím pobrat nějaký ty lékárničky. Ježiši, já si myslím, že za to původní video. Aha. A teď pozor, teď to bude zase v hubu. Já se nám tady kejve ta debilní kostka, my tam zase musíme něco zatáhnout. Takže jako co si budem, příští rok bude teda pěkně nabitej. Tak jo, jdeme na to, hopajda. No to si za první skočil úplně kříže mimo. Tak to by taky nešlo. Hele, já ti dám zobrazeno, sorry lidi. Ale já tady přece nahrávám, když jsem to jasně řekla, tak nemůžu odpovídat. No dobrý, jenom jestli se nahrává to i to. Ne, taky vůbec. No tady se stejně zdržíme. Ano, za listopad jenom 9. a toho, 23. A už prosím tebe aspoň nenahrávej. Sorry, já se omlouvám, ale tohle tady vůbec nejde. Já jsem tady normálně jak telefonní ústředná. Neuložit, načíst, protože za pána, to bychom tomu pane dali. No hele, teď je to zase, hele, co si budem, teď je to lepší zase. Jsem starý. No teď mi zase, teď jsem zase mačkala špatný tlačítko. Šumělo to, protože jsem měla sluchátka, já totiž nemůžu teď psát, protože natáčím, jsem to jasně říkala, ne? Jo, říkala jsem, že jenom toho 23. a 9. A ty počítáš směnu nebo co? Já se vám strašně lidi omlouvám, pak jako úplně hrozně. Ale tohle co jinak prostě, tohle co evidentně asi nepočká. Hej, Laro, co mi blbneš zase? Jost! No. Ty tu zase prostě uvidím, proto on to musí člověk takhle přemačkávat. OK, dobrý. Bude klid. Ale tady rozhodně v tom Raideru klid nebude. Jak je tam jenom ta ruka. No já si to musím zase sejmnout, abych nemusela zase skákat pak zpátky, že ano. Teda, znova. Co blbneš? Kozu jedna. Kozu jedu. Přestaň to mačkat pořád, jo. Kluby tady musíme zlikvidovat. No to je sné, co je. To video si asi musím neužil, protože budu věčně hlídat, jestli se mi tady takzvaně neobjevuje, nahrává zvukovou zprávu. No dobrý, neplať pambu. Já si nemám pocit, že tu ještě jeden byl. Ne? Tak ne? Asi. Aha. Jo, kdyby si něco psala nebo nahrávala, já se vozvu až pak.
až to dotočím. Takže se nedivím, že dávám zobrazenou, protože zrovna mám jenom jednu hubu a jedny ruce. Tak, dobrý. No a pak tam bude tři prvé hlasovek, jak klasicky známo, ne? A teď už se plně můžeme věnovat Tomb Raideru. Ještě já musím dát ty sluchátka. A hudba. Musím si teda... Tím moc nepomohla, evidentně. Já se tam potřebuji nějak takzvaně dostat střechou. No ne, takzvaně já se tam fakt potřebuji dostat střechou. Zase přidám světlo. Teďko bylo, že fakt musím přemačkávat, aby vůbec něco viděla. To je tady celkem taky prostě dobrá výhoda. To když se byl ve scéně, tak se musí zapnout fléry. Protože jinak by nám to moc nepomohlo. Takže byste viděli prd. No tak, Lara. Co zase mi... Co? Chybně se, no. A teď z hůru do opery. Tady na tom už jako prostoru jsme. Teď jenom přemýšlet, co jak, jak mám za sebou dělat. A zatím dobrý. A pak takový to, no hele, madam, už jsem vlezla, takže žádný jako... Že polezem zpátky. A hele. Zase čučte, jak už tady můžete vidět krásný ten lustr. A tady je zase tma. Proto je tady se jako nesvítí, tady se jako... Tady asi... Přeplatil účet za elektřinu, takže jenom osvětlení dali pryč, ne asi, že jo? Jo, a ještě něco, jak tak trošku ty Resident Evil 9. Tak je škoda, že se prostě nějak na můj kanál. Aha. Když se přesunu zpátky k ty 9. Je škoda, že se nějak prostě na můj kanál nedostalo demo od Resident Evil 4. Protože já jsem navíc vůbec nebyla schopná to nějak uhrát, aby to prostě to již se bylo. Já už jsem prostě chcípala hned na tom místě, no jak prostě jste v té vesnici a pak zazvoním ten kostel. Where's everyone going? Bingo? Takový to prostě dělo, ta typická věta, ne? Takže asi takhle. Jo, takže jestli byste prostě nějak měli aspoň o to demko trošku zájem, tak se můžete kouknout na můj druhý kanál. Sice jsem se tam vydával za nějakýho Francouze, Tom Adu s dvěma D, no. Protože jsem jako myslela, že nažijem takhle víc lidí prostě a... Ale kdeže? Mám tam jenom tři odběratele a ještě ke všemu jsem to jenom já z jiných mušu, takže... To je trošku na pytel. Je. Zatracená temnota. Tak. A teď bych měla nějak seskočit domů. Tam jsem si se taky chcípla, ale aspoň tu tam nějak je. A fakt jako... Ježiši Maria. Tady se psi ze psi zbláznili. Mě tam pak nechtí pustit dolů. Já musím skočit na ten balkónek. No tak teďko nevím, kde je to lepší. No tak dobře, tak to nevyšlo, tak už jsem rovnou dole. Hele. Ne. Tak ho nechytnu. Ježi, přímo do náruče. Já vám dám prostě na ten kanál odkaz. Pod videem, takže to je dobrý. No a pokud to demo prostě nechcete, nebo se už zkrátka viděl u někoho jiného, tak vás tuto informace vůbec nemusí zajímat a můžete to prostě hodit za hlavu. Jo a zjistil jsem, že hlavníma hrdinama, vojtěnýma postavama má být Leona Jill, takže všichni milující Resident Evil a hlavně Leona jsme se dočkali, máme ho tu zase. Doufám, že bude vypadat líp než v té čtyřce, mě totiž přišel mega nesympatický. Ve dvojici remakeu sympatický mladý policejní nováček a najednou pic.
Ale asi to dává nějak prostě smysl, že prostě už byl prostě hotový z celého toho a prostě to na něm celá ta událost, kterou si prožil, zanechala nějaký prostě fyzický, psychický známky, takže jako já si myslím, že nebude vypadat tak jako, když tam teprve jel jako nováček člověk a nevěděl prostě, co ho čeká, pak ho to prostě ty události celého toho nějak poznamenali, takže jako ono to asi dává smysl, proč prostě vypadal najednou tak, jak prostě vypadal. No, tady se musíme rychle otočit. Ježišmarja, lékárna, lékárna. Ježišme pána, já už vždycky pomáhám zmáčku. Toto zase vidím. Počkej, já potřebuji změnit nějak. Výborně, takže zase nevím, kam skáču. Hej, já. Tak. Aha, ale co dál, ty nádheru? Jo, tady na mě zase něco buď vyběhne. Ne, nevyběhne, ty dveře jsou takhle zvruště, tak to na mě moc nevyběhne. Jo, a teďko? No, kam dřív skočit? Já to vezmu nejdřív tady. Nevím, jestli tohle byl tak úplně záměr. A když tak třeba vylezu zpátky. Je, zase měši. A zase ten koberec je úplně nádherný, tady zase to vypadá divné jak bahno. A chvíli to tam zase necháme a zase taky. A nám stará Lara zase neřekne, že tady prostě jsme na nic zanevřeli. Ale neboj Lary, ty jsi ikona, která jen tak neumírá. Pokud to teda nemá v ruce fakt nějaký idiot, třeba někdy i já, že prostě nechá Laru zabít. Jo, a teďko tady budeme dělat takový kolečko furt dokola, protože já bych si to tam asi měla spíš uložit, protože se pravděpodobně flagnu ještě víckrát. Ne, takový to co... No hej! Tohle den prostě nemůže být normální. No a co pak chceš? Hraješ to s ovladačem Bůh ví ze kdy. Ta hra taky samozřejmě má pořád to stejné ovládání. Teda já to mám aspoň nastavit na tom starým. No hej, děláš si... Hej! No to si dělá srandu, on tebe střílel ze zora a něco tam nestřílelo. Ještě jde pasmé, ty vogo. No, bezva. Ale my to uděláme jinak. Já si je hupnu sem. Ježišmarja, teď jsem to málem zabila. Ježišmarja! No to jsem mrtvá zase za chvíli na tuty. Protože každý debil po mně střílí prostě fakt jako tady je fakt někdy těch lidských nepřátel až moc někdy. My to vezmeme tak, jak to dělá většina lidí. Je! No to grotesku, co máme? Kluci nám fagot. Tak ne, já to udělám tak, jak jsem to udělal předtím. No, tak... A počkej, tohle není dobrý nápad. Tohle už je lepší. Prej tohle už je lepší nápad. Nebo to asi chceš jako vyvolat paniku, tak protože za chvíli umřu a najednou začnu úplně střílet. Dobrý. Ne, to není dobrý. No tak hulára, už zařval, tak už je to dobrý. Tak, a teď si to asi budu muset ukládat častěji, protože jak je vidět, tu ta úroveň se nás snaží prostě zničit, rozsekat. Jakože já nechci, aby si mě dohrála. A teď pozor, pozor, pozor. Já radši tak jako... Aha. Aha, tak to jinak asi nejde. Asi takhle. Mě na ten pláneček, co chci ještě za tu ten rok stihnout, stačí úplně v pohodě poslední víkend. V prosinci, takže jako úplně v pohodě. Myslím, že v prosinci, když už myš blbá.
Teď si vlezu sem a teď si to sejvnu. Říkám, bude to jenom ukázka tam té hry, kterou mám v plánu. Zatím pořádně ještě nikdo nic neví, jenom že je to z nějaký hřeský šílenosti. A to je tak všechno. Tak. Už si pro tebe ruci zmetku. Ježiš, pardon. Sprej, pardon. Je, pes. Už jsou tady. Ty bogo. No, se mi ještě přijde myš vysmát, že jo, ne? Aspoň, že jsem tady. Těžuši Maria, ona se mi teďko rozběhla, že jo? No, pochopitelně. Těž já tu úroveň dohraju. Teď to si fakt úplně oddychnu, že jste to v životě neviděli. Asi jako Lara, když... Halo, neměla bys si už zase přehodit grafiku, když tady tolikrát furt to. To platí pouze u chcípání, ne u toho. Ne, když takhle to musím načíst, protože jsem to blbka tento. Ty, proč mi neskáčeš? Proč mi zase jenom běžíš? Takhle to zase neuděláme. A nebylo by lepší si to uložit až potom, a ne takhle? Takže teď to zase musím uložit, abych si nemusela dávat tu blbou lékárničku znova. A ono ne, ono neexistuje nějaký tlačítko, který by to urychlilo. Hej, Laro, co, proč se mi zase hýbeš samovolně? Proč se to vždycky flákne, to je tak debilně vyměřený, kerej debil tohle vymyslel? No hele, na to ti odpovím úplně hned. Úplně jednoduše. No, a takhle to nefunguje, protože takhle zase rozběh nemám. Ten rozběh musí být asi jako... Zatracený to bigard. Měří tě vychvalu, pak bych tě zase jich nezabila. Tak, mám vás všech dost. I chlapa, i psa. Ohoho, jej. Tak pozor, tahle část bude hardcore. Pozor, vážení přátelé. Teď se dostáváme do jakýchsi vrtulek. Vlastně jsem se musel kouknout a je klid. Nikdo nic nepsal. A teď pozor, teď to pojede jak drtivá porážka. No ono už to začíná být drtivá porážka. Teďko. Snad se hneme už. Tak tohle už teďko nevyšlo. Tak mě asi tady naotevírá. To by musela být úplně salátovým vydán, že jo? Když si vezmete, kolik lidí to potentovalo a kolikrát za jednu úroveň. No to jsem zvědavá na tu skóre, kolikrát jsem umřela a jak dlouho mi to trvalo. Jo, toto bude poslední level. No jasně, klasika se světlem. Já jsem čumákem natočená blbě. Jo, a pak už se budeme moci jenom těšit. Na 14. února už to krásně vyjde. Ten remaster. Říkám, vyňuňujte to. To už by ty výváři snad mohli vědět. Já vím, že to neví, ale to já říkám jen tak samozřejmě. Ty už mohli vědět, že prostě... Já prostě jdu Egypt, tak je, tak to koukají udělat dobře. Božičku svatýho Ježíši Maria Josef. To je šílenost tohle. Ale nejsem zase tak hladá, aby mě to mělo nějak... Zastavit!
Ježiš Maria. Začínám tu hru celkem trošku prochvínat, už mám takový to jako prostě, víte co, takovou tu tendenci vyhodit to z okna. A to bych potom letěl celý počítač, pochopitelně. Zase hodně načítání a přemačkávání grafiky za 5 minut. Počkej! Řekněte, co by si ta Klara asi říkala, kdyby fakt vyloženě to nebyla jenom nějaká herní postavička, která vlastně myslí tak, jak ji nastaví prostě vývojáři. A hlavně ještě tenkrát v té sérii době, tu zase se nevěří grafika, jinak je to pořád vlastně jasně to, že to lidi vlastně brali Laru jenom jako nějakou prostě postavičku, co tam běhá, ne, že by měla nějaký emoce nebo něco. Pozor, ještě jednou. Sakra. Ještě opatrně. Takže já se zase opět nedýchám. To je taková ta mlha, taková ta atmosféra, že by se dala krájet. Prejo ve 4 lísku, zlatý časy dětství, takový to. To je mlha, že, takhle Bobík řekl prej. To je mlha, že by se dala krájet. A nebo to řekl, asi myšpůj, no to je jedno. A pak Bobík na to. Tak mi kousek ukro. A já, jak by to asi chutnalo. Je. Už počkej ty kozeno. Musíš takhle na krajíček a pak tam hupsnout. No, přesně takhle, vidíš, šikovná holka. Tak, co dál? My potřebujeme nějak se dostat k nějakému tlačítku, aby jsme tam tu bednu mohli protlačit zpátky do té šatny. Kvůli tomu jsme to tady vlastně celý absolvovali. No. Aby vám tu operu dera ty realizátoři nezavřeli. Já vlastně hygiena, vy tady máte ani pořádný světlo. Myši vám tu běhají. Jej, nějak jsme se setměli. To je znamení, že bych asi měla radši zapojit baterku, no jo, notebook už taky má za sebou nějaký ten rok a něco. Tak je větší jistota to zapojit, než pak zase čumět. Ale přitom jsem mě smazala tu video předtím, tak doufám, že mi to zase nezaskočí paměť a nenahrávám třeba už teď pro prázdna. Že nahrávám úplná. Tak. Asi neumím trefit do té džuzny do... Dobrý. Ano, připojeno, my jsme se rozsvítili. Tak, tady se tahat bednu. A zase, když se na tím zamyslíte, tak je to neuvěřitelně chytře vymyšlen opět. Říkám, já bych na to prostě nepřišla, jsem rád, že jenom přijde, jak to udělat, a ne jako přijít na to, jak to mají udělat ty hráči a jak to tady celý bude půl. To je prostě úplně wow, když si to takhle vezmete. Řekla, že ta, abych se vrátila k tomu, tým abych dokončila myšlenku, že ta opera prostě asi nějak chátrá, že už tady asi takže to úplně divadlo nebude jen tak. Vyskoč, se potřebujeme dostat zpátky nahoru. Bam, bam, bam. Já miluji, jak se rozsvákli ty okna. Mohlo by to projelo i skrz ta bedna, i skrz to zasklení, což je jako z reálního hlediska trošku divný, že jo, ale je to jenom hra, tak tady nemusí zase nějaká ta fyzika úplně fungovat, že jo. Jo, dřív se lidi nebáli přemýšlet. Já říkám, že já se bojím, kdybych se bála přemýšlet a tak hrozně by mi to vadilo, no tak to asi přece nehraju, že jo. A už mi tady leze další. Proto já jsem nemohla, když někdo řekl, že Resident Evil Remake je nejhorší hra z té celé série. Já si říkám jako co? Halo? A pak takový to, no tak to asi hodnotilo nějaký mladý ucho, protože jako já bych to jen z toho v životě neřekla. Prej nudný pazdy, no nudný, když nevíš jak na to, ty chytráku. Jo, vyskočím tam, super, super.
stát, Laro, zase nedubni, ona mi z toho vždycky sleze, tady se o to plakne. A ovládá se do příšerně. A říká člověk, sebe to musí zažrát. A když se do toho zažere, tak jedině super, protože jako pak se pozná to pravdě kouzlo Tomb Raideru. Tak. A to mi ani nic nedáš, Zmetku? Ne. Teď to trošku může působit, že jsme tady byli vlastně pro srandu králíku, ale... Vlastně ani tak ne. No a teď se musíme zase vrátit zpátky nahoru. A jít za oponu. Jako neříkám, že to nejde hrát s návodem. Ale bez toho návodu je to určitě lepší, když na to... Ne! Ne! Když na to sami přijdete, no tak dobrý. To jsem chtěl říct, že to je chyba většiny začátečníků, že prostě skočí do vody a pak se zabijou, protože je tam mělko. To zní jako, když někdo skáká z útesu do moře na neprobádaným území. A pak je najednou, jehle, je problém na světě. Tak jo, z které strany tam nejdřív půjdu. Ty koukněte na to. To vypadá úplně zase nádherné, takový ty kytky, jakože... No! Moje co se to zase opět pokouší, ale taková nádherná ani kdeže. Teď jsem se tak lehla, až mě zamrazilo. Ještě někdo po mě střílí. To se to není pravda. Jako už to začíná mít dost, tady člověk tak jako... No nenechají ani vylez z vody a už po mě střílí. Tady si zmetku. Tak dobrý. No asi není z normálního hlediska dobrý zastřelit psa, který si tam jen tak prostě sedí, ale říká tohle byla sebeobrana, takže buďte v klidu. Neříkám, kdyby měli ochránci zvířat kritizovat jako hru povolili, jako ne, tak by nepovolili nic, protože jako z humánního hlediska tady vlastně zabijím lidi. A z jiného hlediska tady zase zabijím bezbranná zvířata a to je všechno úplně celý prostě špatně. A pak by si ty hry vývojáři ani neškrtli prostě. No ale co jsem teda měl plákat oba dva. Ježišmarja! Závaží za prdelí. Aha. Ještě to já prostě mnou tady. Aha, jako něco jsem přišla, něco jsem našla. Ježiši. Teď to zase bude samá výzva. Střepy, opatrně si to tady projdu. Jo. A teď bych si měla nějak schodit tu ten můstek. Suj. Ježimaria. Já vím, že o tom melu už nevím, budu mít pokolikátý, ale já se prostě hrozně těším. Tak jako, když se člověk na něco... Já se na to těším normálně, jak mají dítě na Vánoce prostě, jako... To je úplně šílený. A to víte já, Egypt, to prostě musí být, to by jinak nešlo. Ty mi stůj, neskoč dolů. Já jej, to se měří myslím, že to nepůjde skočit, protože je to takhle šikmo, ale zase, že Lara je teď schopnější, no od každého dílu byla schopnější, teda kromě všechny to byla zase neopak hrozně neschopná. Že se ani nemohla normálně otočit. Co je tohle za cihly? Co to je? Wow, tohle jsou cihly.
Říkám, já už se jenom omlívám, když už nějak tak prostě není de facto co moc ukazovat, prostě všichni víme, jak to vypadá. No, dobrý. Soundtrack je bohužel zase totálně utlumenej, ach jo. Tak jo. Říkám dřevo a krýl. Bude super, když to udělají aspoň takhle. A kdyby to udělali prostě jako tu laťku ještě nasadili, víš, tak prostě jedině tleskat, tleskat a nic jiného se nezmůžete. Takový ovoce ve stoje, prostě neuvěřitelná práce, co s tím prostě udělali. A teď si říkám, teď si vemte ty lidi tenkrát v 90, jak to už je vrchol grafiky, to prostě realističně, že by nemůže, že ne? Počkejte si na rok 2024. To se teprve toho ujmou ty pravý. Machří herního světa. Bože, bože, Larry. Laro. Larinko. No, ten na to se prodají. No, tak to není o nic lepší. Tady je to vyštěleven taky tak úplně blbě. Se opatrně. No, říkám. Ona mi neskočila. Ona mi neskočila. Je. To nevyšlo. Ne, já úplně mám tendenci, kdyby to šlo. To přemnul na nějakou prostě... Ještě třetí grafiku. Tohle to není dobrý ani tak, ani tak. Tak tuto část mi ale hrozně připomíná Uncharted nějaký ten No teď už bych se pak nepamatovala, jaký level. Tak nás tam schazovali ty boně a museli jsme řešit ten puzzle a takhle všelijak. Jo. To jsme trošku sjeli, ale dobrý. Super, super. Jej, toho spadlo zase. Pozor. A teď Lara bude akrobatka, pozor na ní. Tak tohle ale vůbec nevyšlo podle plánu. Sakra, všechno znova. Miluju, miluju, když to musím dělat znova, si to tam neuložím, protože si myslím, že se tam nezabiju, ne? Asi. Je. Yeah. Nevadí, dobrý. Žijem. Tak jsme v pohodě. Jup. No, co to musí udělat? Hele, radši si to ulož, prosím tě, radši si to ulož. A pak zase nejsi vytočená, že to musíš dát znova už po třetí. Já musím takhle do zádu. Tady se chytit. Pak vylez nahoru. A teprve tak udělat ten backflip a krásně tam přímo spadnout. To se bylo úplně vyměřen. Hezky udělal. Fakt úplně krásně vyměřen. To nemůžete říct, že tam ten poklop nebyl na správném místě prostě. A teď si vemte, kolikrát to museli dělat, aby jim to fakt jakože vyšlo. Trošku. A nemohlo by tady být víc světla. Tak, pochop se. Já se pak radši vezmu ty světlice, protože tady je zase to má jak v pytli. No jej. To je jiný kafe. A fakt jako, čekala jsem to horší, celkem mi to... Sice jako jo, něco jsme tady museli opakovat. A čekala jsem to horší. To jako už nějak to mám taky nějak prostě v paměti, co se má kde dělat, kdy.
A jak prostě celý tu ten level funguje, takže už nějak tak prostě jedu po paměti a nemusím zjišťovat jako premiéra, co kde a s čím a proč a ježišmarja. No, teď klidně můžeme se na starou. Je, chyba. Aha. Tohle je něco od toho výtahu. Tam jenom se dostat zpátky. No já jsem si říkal, co to vyjítlo, ona mi vyhodila tu světlici. A proč takhle s tím přepínáním neudělali třeba i Resident Evil? To je taky celkem škoda, že jo, ne? Kdyby to byl sakra dobrý nápad. Sakra. Sakra. Tak tohle ne teda. No počkat! Tyba, teď mě to trklo. Teď mi to zapálilo. To je taky na tom, když vám to najednou zapálí. Ať už prostě v Resident Evil, nebo v Tomb Raider, nebo v čemkoliv, kde prostě musíte přemýšlet sami. Teď mě to trklo, když jsme přece tam sbírali ten klíček. To jsem na ně úplně zapomněla. Já jsem si nejdřív říkala, že, jako, že to vypadá, že jsme tam lezli pro srandu králíku, a pak jsem si řekla teda jako, proč mi tam vlastně lezli a nějak mi to vypadlo z hlavy, ale teď mi to právě úplně trklo. Úplně naskočilo. Ten klíč je přece odsaď, ne? Pozor. No jasně, zdobrej klíč. A odkud ti nadneš tady? Ježiši, tady je zase tma, proč? Pozor, pozor. Si to sejnu, protože vím, že po nás půjdou. Je šutráky! Tu máme jednodušší průchod, ale... Je to dobrý nápad? No, skoro nebyl. A vybrali jsme to, takže dobrý. Že zase tu někdo chodí. Jsem totiž do toho propadla a potřebuji být znova, protože jsem sem dolů takhle spadnout neměla. Jsem málem zasekla v tom cykli. Tak Laro, nechoď a plavej, ne? Tak pokus číslo dvě. Musíme zůstat nahoře a dostat se nějak tomu bytou a tohle se tam prdnout. Nějakou tou prostě asi baterie do elektrického panelu bych to viděl. Opatrně. Úplně look button. Já jsem se chtěla něco. Ne. No, dobrý. No tak si ty kamery dáme znova. No tady je to pevně to.
Tak tam odpolezeme potřebně. Nezabij se. Krucinál, ale... No hele, to bychom nedokončili tak jako tak, ale... Jak ty divy pohody prostě. Krepete zase. Aha. Já jsem se chtěla podívat na ten prosklený strop, jak je tam krásně udělaný, to už se stejně myslím zaregistrovali, já. Ale no, ejhle. Ježišmarja. To je taková tma. To je jako v té staré hře tak těžký udělat světlo, nebo co jako? No, a za chvíli jen minuta konec. A zase trénu, že doufám, že to tam bude celý. Ještě pořád v hlavě nezněl ten kolaps. A pak jaký kolaps? Ale od německých materiálových skupin, jenom pozitiv, kdyby já to se zajímalo. Jaký kolaps? Hej, já tady neskoleguju za chvíli. To bych pak musel být ještě, já nevím, v jaké situace, aby mě to pak nějak tak vyrageovalo. Počkej, počkej. Aha, ten se slepá ulice. Bacha, bacha. Já nevím, že máš stahnout. No jasně, ale ne na mě. Tak, a tady by měl být někde ten výtah. Je to přesně tady. Relejová skřínka? No jsou jsem teda moudrá, ale no, tak když teda, když to tam mám dát, tak se nemusím zaobejovat. Teda zaobejovat tím, co to je, ne, to jsem celkem jedno. Šup, šup, šup. Jo. A bezva. Říkám, ještě něco stihneme. Opatrně, opatrně. Máš moc hezké secrety, ale já na tebe tak trošku dlabu. Je by měla být nějaká páka. Aha. No tak tady mám nějaký nevím co. Nepřijel, že jsou to náboje, doufám, že třeba do huzíků. To jsem blázen. No ta páka tady není. Já musím chodit ještě takhle pomalu. Kvůli těm zatraceným střepům. Nebo tady fakt byl vyložený jenom ten secret? Ale jsem říkal, že tam je, ono to jenom bylo prdlaž vidět. Teď jsem si otevřel ty dvířka, co jsou tady. Tak jo, držet a nepustit. To zatrsím tlačítko. Tady. To je zase oběno, teďko vítáme se z dolů. Už
Takže už to ani nebude hodina, ale vyložený kousníček. Tak to koukám. Říkám na to! To jsem tady chcípla nevím kolikrát. Tak nakonec dobrý. Tak jeď. Musím počkat, až to vyjede. Pak zatáhnout znova, vlézt do toho asi vzdou. Tak to tam sice jsem vevnitř, to je mi prdlej spadný, když to nepojede. Rychle, vlez tam. No, jsem tam. Ještě, co jsem na tom se životem. No, takhle to bude lepší, protože tady se bude střílet. Ne, mě proskočila málem skrz. Klasický zbroj. Připravená do akce! Tak. Dobrý, dobrý. To máme. Aha. Ono si tady něco vyzbíráme a vrátíme se zpátky. Aha. Aha. No, tady zase spadlo nějak dřevo, takže taky krásný stav. Tady je všechno tak nádherně schátralý, prostě jako, jak říkám. Tohle člověka prostě napadne, že to divadlo asi nebude v nejlepším stavu. Ale kurník, mě to ujelo. No to je no, já jsem měla zkoušet asi sem. To jsem asi udělat měla stejně, tak jako. To myslím, že asi dobrý. Zase, proč je tady taková tma, mě už to začíná se na nervy, ta tma. Tak úplně ten krám. Aha. Tady musím šuvnout do nějakého panelu, kterým si pak nějak přehodíme ty páčky, jak jsme je tam dávali úplně na začátku. A pak se utajeme nějakou úponu a pak se tam, no prostě, to nebudu vysvětlovat. Stejně je to takový krkolomný, tak to bude lepší asi vidět na vlastním oči, že jo. Aha, tak páka. Tak kurňa. Já jsem však, co to potřebuje zároveň vidět. Maria, tak to vezmi, ne? Já jsem však, co se mu hrozně blbě. Hraje hru, když je tam jenom psaný návod. Na to potřebuji vidět. Takže potom logicky šáhnu po videu. No jasně, já teďko zase zpátky nahoru. No jasně, vždycky se o něco fláknu. Se vyvat kvůli kravině, ale moc toho zase už opět nestihneme, protože už zase ani ne dvě minuty a už zase konec? Sakra, co si mě furt? Proč mi neskáčeš, proč mi jenom běžíš? Tak já to neudělám nikdy. A nejspíš dneska fakt už ne. Laro, ještě to se mnou nějakou dobu vydrž. A to nemyslím jenom dneska, ale myslím i příště, protože pak už jenom pokoj prostě. Kdo jde byl? No, hele, zase mačkám čtverec, mačkám.
Ona mě zase jenom běhá neskáče. Ne, já tady budu prostě... Ne? Tak a dost. Dlabuti na to! Končíme pro dnešek, končíme! Ale asi bych to měla... To je jedno, to já naštu potom. Teď už to nebudu... vůbec řešit. A necháme to na příští týden. Takže skoro jsme tu noc v opeře přežili, takže nás zdaru, vidíme se zase příště. Ne, pardon, ještě se stále slyšíme, přemýšlím, jak se to... Jo, už tady tu šipku mám. Tak na